Jedem. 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 Viktorko. A to by se bude hlavička točit. Viktorko. Dost už. Dívej se na to. Jak se plete. Bum, no, vidíš to? Já jsem ti říkal, že se ti bude hlavička točit. A jo, jo, jo. Pomalu. Dívej se na to, chudáček malý. Viktorko, pomalu. Viktorko, pomalu. Stoj už.